Máme dneska za sebou první mistrovské utkání, ve kterém jsme navštívili město Vsetín, odkud si přivážíme cenné 3 body. A ke zhodnocení utkání jsme pozvali střelce jediného gólu Daniela Bjalka. Dané, jak ty vidíš to utkání ze svého pohledu, jak bys ho zhodnotil? Já si myslím, že jsme nehráli to, co jsme chtěli, měli jsme hodně ztrát a myslím si, že ten gól nám hodně pomohl, ale měli bychom se uklidnit více a dát ještě nějakou uklidnící branku a bylo by to úplně jiné, ale jak říkám, měli jsme hodně ztrát bez středu hřiště a soupeř měl hodně breaku, tak zaplať pán Bůh, že jsme nedostali žádný gól. Děkuju.